kapitola 10, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání, spočítej a piš plus, minus. Tak, jak to bude? Dopisuj znamenka a mám tady číslo 8. A co musím udělat s dvojkou, abych dostal výsledek 10? Tak, zmenšit bez, ne, ne, plus, 8 a 2 rovná se 10. Mám číslo 5, co musím udělat s trojkou? Přičíst nebo odečíst, abych dostal 2? Samozřejmě, že odečíst. Kdybych přičet, tak mám 8, není možná. Mám 9, a co musím udělat s jedničkou, abych dostal 10? Musím ji přičíst, plus. Mám jedničku, a co musím udělat s pětkou, abych dostal výsledek 6? Bez, že jo, ne, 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 ne. Pěkně přičíst. Tak. Není těžké, dělali jsme několikrát. Já si myslím, že druhý a třetí sloupeček zvládnete na to, tata.